Dobrý den, máme edukativní obční tip číslo 464. Ve státech nás čekají důležitá makra a proto uděláme posunutí, respektive rozdělení call spreadu, protože trhy jdou teď další dobu nahoru, jak vám píše Švéd v edukativním občním typu 464, který teď máte v mailových skránkách. Dnes je čtvrtek 4. května, 20 hodin 29 minut, vidíte tady vpravo dole, a budeme rozdělovat tedy tento spread 24.15, 24.25. Čili potřebujeme nejdřív vytvořit opci kolku 24.20, tak jak to máte v e-mailu v EOTu, čili uděláme SPX Enter, Options, bude to stejná expirace, čili 18. květen, a potřebujeme kolku, čili tady vlevo, v levém sloupci vidíte, že budou kolky. Výborně, naskočil nám tady zrovna ten mail 18, to je v pořádku, čili 24.20 je tam. A vytvoříme si ten rolovací kombo, čili SPX Enter, Combinations, opční kombo. Když se nám to načte, tak zase ten tradiční způsob přetažení těch opcí do rámečku. Pair leg by leg. A jdeme na to 24.20 nově vytvořenou budeme kupovat a prodáme současnou ochranu opci 24.25, tu vidíte tady, takže tam přetáhnu a necháme tam sell. OK. To buy znamená, že koupíme tedy 24.20, prodáme 24.25, to je to, co chceme. Švéd píše, že to je debetně za 80 až 100 dolarů, s tím, že jemu šel testovací za 85, vidím 75, 120, tady poslední je za 80, čili zkusíme za 80, to by mohlo jít. Předěláme 80. Smith. Máme to tam. Jak vidíte, zmizela nám tady ta 24.25, kterou jsme prodali, přibyla nám 24.20, čili teď máme spread, vypsanou máme 24.15, koupenou 24.20, což je to, co jsme tímto edukativním opčním typem číslo 464 chtěli docílit. To, co jste viděli, obchodování na živém účtu, samozřejmě nejde o investiční doporučení, pouze vám ukazujeme, jak obchodujeme naživo na našich vlastních účtech opce. Pěkný večer a ať se daří.